Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu 9, nadepsanou A9, a začneme prvním cvičením, kde pak se dozvídáme, co máme dělat. Hm? Zadání, tak si ho prosím přečtěte. Spočítej a napiš. Tak, prohlédneme si to cvičení, co máme vlastně počítat. Rozklady. 11 rozložíme na 10 a něco. 11 rozložíme na 1 a něco. Aha, tak pojďme si to ukázat na dopočítadle. Takže 11 rozložíme na 10 a něco. A potom pod tím bylo 11 rozložíme na. Jedna a něco. Tak jedenáctkový pásek nemáme, pomůžeme si na dopočítadle. Matýsek nám ukáže tu jedenáctku a teď do toho dáme dva pásky. 11 rozložíme na 10 a šup tam s tou jednou. No a když tady vidím jednu, no tak tohle to stačí jenom takhle otočit. 1 a 10 žádná věda, no tohle to je jednoduché, takže se vrátíme do cvičení a doplníme. 11 rozložíme na 10 a 1, 11 rozložíme na 1 a 10. Tak, teďka se podívejte na druhou dvojici rozkladů a já si myslím, že v tuto chvíli už jste schopni toto cvičení vypracovat sami. Přerušte video, vypracujte a za chvíli si porovnáme řešení. Toto šlo rychle. Já vím. Tak, jak jste to vypracovali, raďte mi. 14 rozložíme na 10 a mhm. 4, nebo na 4 a 10. 15 rozložíme na 10 a 5 nebo na 5 a 10, 12, 10 a 2 nebo na 2 a 10, 13 na 10 a 3 uh -huh. nebo na 3 a prosím, jo, 10. Tak, řešení, svítíme, výborně. Pochopili jste tohleto cvičení? Já si myslím, že ano a dokázali jste to správným řešením.